Přestože je držitelkou ceny Tálie za muzikál a má několik cen za dubbing, diváci vnímají pro její asi dosud nejslavnější roli v seriálu Ulice, kterou dostala ovšem náhodou. Naším hostem je herečka Deberka Tereza Bebarová. Teresko, vítejte. Dobrý den. Teresko, není to škoda, že diváci vás vnímají hlavně jako světlanu, přitom za sebou máte tolik rolí? Jestli je to škoda? Já nevím. <laughs> nevím. Uh... Já to takhle nevnímám, já prostě dělám to, co dělám, jsem upozorňuju konzervativní typ. Takže já, když někam vlezu, tak většinou to vnímám, jako že už tam budu prostě dlouhodobě, nebo na furt. Takže když jsem šla do Prahy, začala jsem v divadle na Fidlovačce, kde jsem byla 15 let a přerušilo mi to vlastně těhotenství. Mezitím jsem začala točit seriál Ulice, a tam jsem s chodou okolností byla taky 15 let. A nedávno jsem zjistila, že v domě, ve kterém teď momentálně žiju, žiju taky 15 let. Takže taky 15 letky. Já mám 15 letky, takže já to spíš vnímám asi jako dlouhodobý závazek, vždycky všechno, nebo to tak nějak jako rychle uteče. Takže to, že mě takhle diváci vnímají, si je spíš asi pozitivum. jo, jako já to vnímám, že jsem se jako vlastně zviditelnila, tak to, to divadelní herec vždycky ocení, nebo je to pro jeho práci důležité. Takže já jsem tu práci v tomhletom projektu měla ráda. Už z toho důvodu, že za ním stal zpočátku pan režisér Klein a byly tam jména typu pan Brzo Bohatý, paní Vránová, pan Poloček, paní Maciuchová, pan Kříž, Tereska Brodská a tak dále. Takže mě se ten projekt nějakým způsobem, jsem k němu měla citový vztah, takže se omlouvám, že jsem někomu utkvěla příliš jako Světlana, ale vzhledem k tomu, že dneska jsem objevila, nebo letos jsem objevila sílu sociálních sítí a přihlásila jsem se na Instagram, zjistila jsem, že velmi rychle lidi přesvědčíte a představíte se jim jako kdo skutečně jste. Takže ta informovanost a informace letí bleskově, takže se nebojím toho, že ty lidi to vědí nebo se to dozvědí. A navíc jsem na tom svém profilu udělala malou anketu, jestli si lidi myslí, že jsem Ukrajinka nebo Češka a drtivá většina hlasovala pro Češku. Takže se ukazuje, že už se to mezi lid dostalo. Mě zaujala informace, že tu roli Světla jste dostala vlastně náhodou. No náhodou, byla jsem stříbrná, byla jsem druhá. To bylo tehdy tak, že jsem dostala nabídku na konkurs a když jsem se dozvěděla, že se jedná o Ukrajinku, čili roli s přízvukem, tak jsem zajásala, protože jsem už od malička měla jakýsi hudební sluch a ráda jsem mluvila s přízvukem jakýmkoliv. Uměla jsem se to naučit. A tím pádem jsem do toho konkurzu šla s velkou nadějí na úspěch, i když jsem celoživotně ke konkurzům neměla někdy pozitivní vztah. Ale chápu, že mnozí producenti a režiséři už nechodí tolik do toho divadla, neznají ty český herce tak a je potřeba na ty konkurzy chodit, tak jsem na něj šla. Měla jsem z něj velmi dobrý pocit a odcházela jsem s, poc s pocitem, že to snad vyjde. A tenkrát bylo pro mě velmi nepříjemným překvapením, že roli dostala ruská, rodila ruská baletka profesí, což jsem samozřejmě uznala a říkala jsem si, sklapla jsem patky, že to jako nepředčím. No, ale osud tomu chtěl tak, že když bylo oné baletce řečeno, co to všechno bude obnášet a kolik času to zabere, a ona by v podstatě musela opustit svoji původní profesi, a odmítla to. Tudíž jsem přišla na řadu já se svým stříbrným místem a roli jsem získala. Není to paradox, že roli Rusky nebo Ukrajinky odmítne Ruska, Ukrajinka a dostane ji Češka, která mluví rusky? No, možná to paradoxie, ale tím, že jsem Češka a právě ty, s tím jazykem můžu pracovat z jiného úhlu, než třeba rodilá Ruska, a přiblížit ho víc třeba českému divákovi a když se jednalo o nějaký vývoj té postavy, že měla začít mluvit víc česky, takže jsem vlastně začala být ve výhodě oproti rodilé mluvčí. Takže svým způsobem to paradox je, protože jsem se setkala ještě navíc s Sašou Minájevem, který hrál mého bratra a ten Rus byl a ten měl problém s češtinou a já měla problém s ruštinou, tak jsme se krásně doplňovali. Nenadávali vám někteří Ukrajinci nebo Ukrajinky, že třeba tohle špatně vyslovujete a podobně? Nebo? Ne, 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 V žádném případě. Já jsem byla jejich miláček. Já jsem naopak měla velké úspěchy. Já, vždycky se mě spíš ptali, odkud teda jsem, jestli jsem z toho Ruska nebo z té Ukrajiny, protože si všimli, že já mluvím s ruským přízvukem a ne s ukrajinským. Takže jsme se dohodli, odkud vlastně jsem. Takže já mám mezi Ukrajinkami a Ukrajinci a Rusy spoustu fanoušků což kvituju. Takže na tom Instagramu se vám hlásí taky někteří Ukrajinci? Samozřejmě, samozřejmě, nevím, jestli Ukrajinci přímo, ale azbukou píšící a mluvící, já tam mám jednoho takového na tom profilu, má takový brýle, vypadá jako, že bych si ho mohla najmout jako osobní ochranku a říkáme tam hezký, takový, kolikotivý. Ano, ano, mám, mám a velmi si toho vážím. Vy jste po 15 letech ulici opustila, zavřela jste ty dveře pomyslní, není šanci na návrat, i když by si to diváci přáli. To se neptáte na správném místě. Ale tak jestli vy to v sobě neuzavřela. Já, já už dávno. Já už dávno, to už je pro mě minulost. Já jsem vlastně za ten konec velmi vděčná, velmi ráda. Protože jak jsem zmínila, že jsem ta konzerva, tak mě samotnou by vlastně ten odchod nenapadl. Já tohle to nevím, jestli je to dobrá vlastnost, ta konzervativnost, ale asi ne. Takže jsem si řekla, pane bože, to je bezvadná věc, protože já konečně mám volné ruce a i když mě mrzel konec mě v tomto, nebo této postavy v tomto projektu, protože si myslím, že tu postavu lidi měli rádi a spíš jsem s tím nesouhlasila, s tím koncem, jak to bylo napsáno. A myslím si, že ty lidi jako to mají jako takovou červenou nit, někteří s tím maturovali, rodili svý první děti, jak mi to právě na ten zmíněný Instagram psali, takže jsem si říkala, budou to třeba někteří oplakávat, ale nedá se nic dělat, celá to je život a já se naopak těším na nové výzvy a novou budoucnost a právě takovou tu, takový to nepoznaný, takový to jako neprobádaný, takže já děkuju, děkuju, že to takhle dopadlo. Vy jste záhy dostala nabídku na nový projekt, který ale není seriálový. Je to projekt na televizi, jiné televizi? Já jsem nedostala nabídku. Já jsem e, právě tím, že skončila ta ulice tak, a začala karanténa. Tak e, to nebylo, že by někdo mě oslovil. Já jsem se právě dostala do toho stádia, že teď mají vznikat nové věci a že to je bezvadný. No a slovo dalo slovo doma, tak jsme si řekli, že uh, už všechno máme a že bychom si dali jako dárek nový pořad. A my jsme si natočili pilotní díl. Bylo to velký dobrodružství a až jsem se zalekla, co jsme si to vymysleli, protože nám ten osudný den, kdy jsme si ten pilot natočili, přijelo asi 10 lidí do baráku, já jsem měla přichystaný jako těch catering čtyři kuřata, měla jsem tam maskérku, stylistu, kameramany, zvukaře a tak dále a tak dále, květináře. A natočili jsme to a myslím si, že se, to, že se to povedlo. Když se vrátíme zpátky k vaší profesi herečky, ale i daberky. Ale i zpěvačky. To málo kdo ví, že vlastně vy jste i zpěvačka. Protože máte tu táli za muzikál, co takhle návrat k muzikálu. Klidně. Klidně. Já, já se ničemu nebráním, protože to jsou všechno hřivny, které člověk dostal od pána Boha, a vždycky, když přišlo na věc, tak jsem se tu hřivnu snažila uplatnit. Takže když přijde hezká práce v muzikálu, tak já budu jenom ráda, protože tam jsem se taky jako díky tomu, že jsem vždycky byla zapikolovaná někde, třeba na té Fidlovačce, nebo i v ulici, což byl časově velmi náročný projekt. Tak jsem neměla čas na jiné projekty. Já jsem spíš odmítala ostatní nabídky, protože na to fakt nebyl už ve finále čas. Takže teď dá se říct, mám úplně jakoby volný, volný pole působnosti a budu se soustředit na to nejbližší, což je tento, tento lifestyle, ten čas na tebe. Na tebe je to vlastně na Terezu Bebarovou a na tebe jako. jako diváka. A co bude dál, jaký budou další nabídky, tak jsem otevřená všem možnostem. Co dubbing? Máte tři ceny za dubbing. Františka Filipovského. Jak často se tomu věnujete? Jaká je vaše nejoblíbenější debingová postava? Já vás maličko opravím, máte tam drobnou chybku. Hmm. Nemám, tři. Nemáte? Nemám tři ceny Františka Filipovského, mám čtyři. čtyři. Tak to se To se nic nedí. Já jsem taková jako Jiřinka Bohdalová, to je dobře, to je která, která, která dostává ty ceny tý, tý neustále. Tak já vlastně, jako, když jsem nominovaná, tak dostávám co? Ne, to je samozřejmě to je humor. Ne, mám čtyři a jsem za to velmi ráda, protože vždycky se do moc ráda podívám. To je moc krásné město a velmi milé nás tam vždycky přijímají. A já, dubbing je pro mě naprosto nečekaný dárek. Já jsem nikdy si nemyslela, že jsem hlasově disponovaná herečka. Ani mi to nikdo nikdy jako nějak spíš jako neříká. Vždycky říkali, a ty s tím hlasem, ty máš takový neposazený hlas a hlas není tvoje silná stránka. Mm. Hm, tak jo, a pak mám teda ty čtyři filibovský, což samozřejmě nic neznamená, ale já si toho velice cením, opravdu. V tom dětství, jak jsem měla asi ten talent na tu muziku a na ty přízvuky, tak já jsem svým způsobem ten dubbing, nebo i to, že mě dneska dávají třeba různé reklamní agentury práci v reklamě jako hlasově, že dělám hlas do reklamy, tak já jsem k tomu měla asi dispozice jako právě to dítě. Že se tam vidím, vždycky jsem seděla v koupelně ve vaně a držela jsem sprchu a do té sprchy jsem četla návod na šampon a takhle jsem si to trénovala, jo, takže jo, někdo prostě, já nevím, Mozart v pěti letech skládal ty uh, menuety ve vaně a já se jsem seděla ve vaně <laughs> se sprchou a trénovala jsem, že palete Vital je skvělá kůra na vlasy, která rozčesává lépe a dělá je poddajné a tak. Jaký role vás baví? Takový ty, v kterých jsem můžete vyřádit, vytvořit? Je tam humor? Já jsem ráda za každou dobrou roli, dobře napsanou, dobře postavenou, za, kde je co hrát. Jo. Takže mě jedno, jestli se mám vytvořit, nebo je to drama. Samozřejmě komedie mě vždycky bavily, ten lidský smích přijde, že je očišťující a že je moc fajn a že je antistresový. Ale když já tu postavu přečtu a vidím ji, tak do toho jdu, protože to mě baví, je to výzva a vím, co tam asi tak zhruba jako přinesu, co, co tam můžu přinést. A to je, to je zásadní. Zmínila jste, že jste maminkou dvou dětí, dvou holčiček. Ta starší, jak vnímá maminku herečku, když ji vidí? Ona mě nevnímala jako herečku, protože to nevnímala, že jsem herečka. U nás se televize nepouští, v ulici mě neviděla, na divadle mě taky neviděla, až do nedávna, kdy ještě těsně před koronavirem šla do divadla, kde hraju momentálně jenom jedno představení, protože jsem na mateřské, tak hraju chůvu v Romeovi a Julii a hraju ji trošku netradičně, protože Chuvu většinou hrávala starší komička v souboru, a, takže ji hraju já. No a přišla o pauze a měla oči na vrch hlavy. mami, ty jsi dobrá, já jsem vůbec nevěděla, jako, že ty jsi takhle dobrá, jak ty jsi to tam dělala, tohle a začalo to komentovat. A viděla jsem to okouzlení v jejich očích a já byla tak pěšná, já jsem měla skutečně trému před svou sedmiletou dcerou, aby se jí to líbila, aby viděla tu maminku a líbila se jí. A, takže uh, jsem viděla, jak je nadšená. Tak teďka teď začala kapírovat, že jsem herečka a myslím, že ji to moc baví. A ona je takový clown náš domácí, takže... Uvidíme, kam její cesty povedou. Děti jsou velmi upřímné publikum, takže pro vás to muselo být dobré zhodnocení role. No, to si pište. Ona tam byla ještě s kamarádem, 12-letým, který teda, když jsme mu to nabídli, že mám volný lístek, že by šel s Klaudí, tak se na to netvářil, že teda asi Romeo a Julie úplně jako není téma, který jako momentálně i on hraje ty počítačový hry a kouká na takové ty zpěvačky se zelenýma vlasama. No ale nakonec teda maminka říká, hle. Půjdeš. Takže šli oba a, je, a on byl taky nadšený a fakt, jako říká, jsi hustá, ty fakt jsi výborná. Pro mě to byla největší pochvala, opravdu jedna z největších v mém životě. To, to, byla, tam směřovala celá moje dosavadní kariéra, aby mi moje dcera její kamarád řekli, jakože že se jim to líbilo, protože to je pro mě největší ocenění. A on říká, ty jo, já si myslila, já jako, že ledu, jakože na to, tak to už expíra, víš, jak je to takový to nudný a tak, a strašně ho to bavilo. Takže to je, to je prostě skvělé, když vám vlastní dítě řekne, že, že, to kapíruje, že se mu to líbilo, že se bavil, to je skvělý. Nebudu negalantní, protože vy jste prozradila, kolik vám je, nebo kolik vám bude. A říkala jste, že máte ty 15 letky. Tak kde se Tereza Bebarová vidí v 60? Víte, já si myslím, že v dnešní době už to tak jako začíná být in a já už to cítím delší dobu, že šedesátka je nová třicítka, nebo čtyřicítka, nevím, jo, to se tak jako za deset let řekneme, jestli to je čtyřicítka nebo třicítka. Takže de facto v těch šedesáti to vidím na těch třicet, jo, tak já nevím, co, co, tak jako co tak třicítky dělají, no, prostě cvičej, dobře vypadaj, jsou vštíhlí, mají všechno před sebou. Víte co, moje babička Františka se dožila téměř 103 let, takže šedesátka, co to je za číslo, to je opravdu jenom... Pubertální věk v podstatě. To je v podstatě jenom číslo s výhodou že už jste trošku mentálně vyzrálejší. Takže super, 60 to zní hodně dobře. Já si myslím, že to bude jako, že, že, že to směřuje k tomu vrcholu, bych řekla Směřuje, neříkám, že to bude vrchol. Já jsem zatím jako, zatím já jsem se tak startuju, víte, teďko, tak. <laughs> Naše diváky, ale především divačky, určitě zajímá, slyšíte to často. Co dělá Tereza Beberová pro to, aby takhle dobře vypadala? to je, to je spousta věcí, to je dlouholetá praxe. Dlouholetá praxe. A my jsme právě proto ten pořád způsobili si, protože jsme zjistili, že my jsme v podstatě doma s partnerem takový pionýři neprošlapaných uliček a cestiček. Takže my už jsme zkusili opravdu hodně věcí, hodně technik, hodně praktik a hodně receptů na to omlazování a teď se chystáme na další. Tudíž máme co říct v tomto směru. A zjistili jsme, že vždycky, když něco začneme, tak za deset let zhruba to je i hrozně. A my už to, co už dneska jako říkáme, to je starý, tak to teprve jde doma, do mody. My jsme třeba, eh, to je jako blbost srovna, ale taková, ale my jsme běhali třeba před sedmi, 8 lety a pak se začalo hrozně běhat. Všichni začali běhat a my už jsme říkali, už nás to nebo my už jsme běhali. Jo, nebo jsme chodili bosí a pak všichni jako bosí boty a tohle. Takže já už bosí boty skoro nekupuju a teď všichni chodí v bosých botech. Takže v e, tomhle s tom si myslím, že si sbíráme takový, takový, poznatky a praktikujeme je na sobě nejlépe. A to je vám potom jízda, protože člověk přesně ví, co a jak funguje, co nefunguje. Takže všecko se dozvíte. Říkalo se, že tyhle nové věci sem jdou z Ameriky, tak ne, tak jdou od <laughs> Přesně. <laughs> Tresko, já děkuji, že jste byla naším hostem. Moc ráda. Přeju vám hlavně hodně zdraví, hodně té pozitivní energie a abyste za těch 15 let byla správně nastartovaná. Já si myslím, že to je krásný. Že to je krásný, je to super a já se moc těším. Já myslím, že ta 103. Tam, to tam to stoprocentně vidím. <laughs> Děkuji za pozvání. Děkuji za rozhovor. Daberka, herečka, Tereza Bebarová.